A za MS pak také zvu bývalou personální manažerku pro české firmy i nadnárodní korporace Marii Micovou. Počkáme si na zasedací pořádek. Já si myslím, že sedíte správně, už to tak je. Jak jsem zmiňovala, někteří už s tímto almanachem pracují. Je to například Zuzana Štrbáková ze základní školy Všenov, Eva Niklová ze základní školy Šalounova v Ostravě Vítkovicích, Ivana Štruncová ze základní školy Ivana Sekaniny v Ostravě Porubě, a Ivana Matějová ze základní školy Šeříkova v Ostravě Vyškovicích. Tak poprosím Evu Mickovou o úvodní slovo. Dobré odpoledne, teda začátek odpoledne, ale za chvíli bude toho. Moje vystoupení bude strašně kratoučké, asi tak zhruba 5minutové. My jsme si říkali, že učitelé mají práce až nad hlavu, k tomu dělají různé další funkce, výchovné poradce, preventisty, samozřejmě kariérové poradce. A rozhodli jsme se nějakým způsobem se pokusit usnadnit jim práci. A vymysleli jsme si něco, co jsme nazvali Inspirovat. Tam vidíte obálku toho Inspiromatu s 2 takovýma dušičkama hledícíma do budoucnosti. Ale v reálu si to představte, že to normální šanon s kroužkovou vazbou, do kterého doplňujeme nějaké výtvory. A poprosím o další slide. Vy už jste to tady viděli, když jste se bavili o nějakém tom sebepoznání. Ten Inspiromat je rozčleněný do 4 částí. A co je tam nového, je ten prostřední šedý, spíše obdélník než čtverec, kterému říkáme kaleidoskop. Jo? Takže v těch 4 oblastech tam dodáváme různé aktivity, které mohou učitelé s dětskama dělat. A do toho kaleidoskopu, poprosím zase o další slide, tak tam dáváme takové různé podpůrné materiály. Abyste si představili, jak vypadá obsah těch jednotlivých částí, tak tady je to jednak vyfoceno, jednak naznačeno. Všechny ty aktivity mají stejnou strukturu, kde si pojmenujeme, pro koho to je, co je cílem, jak zhruba asi to bude dlouho trvat, jestli to bude venku nebo vevnitř. Všecko, co si učitel musí připravit, ale tady veškeré přílohy nebo co k tomu je, jsou součástí těch aktivit. A pak je tam dopodrobná popsaný postup, a to tak, aby kdyby tam přišel někdo úplně poprvé a nic neuměl, tak to zvládne. Že je to hodně podrobné a někdy já mám úplně výčitky svědomí, že to píšu úplně jako hrozně podrobně, ale říkám si, že mi to prominou. No. A pak tam jsou něco, čemu říkáme zpětná vazba, a tam jsou zase nějaké takové otázky, jak rozvinout diskuzi s žáky, co si přitom prožili, co si vyzkoušeli, co si odnášeli do budoucna. Pokud to není z našich hlav, tak tam uvádíme samozřejmě ten inspirační zdroj, no a pak jsou nějaké poznámky, prostor, aby si mohl člověk, co s tím pracuje, říct, tak tohle cviko stálo za nic, to už nikdy nebudu dělat, aby věděl, jo, kdy otočit stránku, anebo si řekne, já nevím, odhadovaný čas byl 30 minut a stihl jsem to za 20, jo, čili to je taková pomůcka nebo prostor pro toho, kdo to cvičení dělá. A jak jsem říkala, pokud je k tomu jakákoliv příloha, tak za tím cvičením následují ty přílohy. Můžeme dál?
Tak v tom kaleidoskopu, abych se nerozepisovala v těch textech úplně do podrobností, protože některým těm aktivitám je fajn mít nějaký teoretický základ, tak ten se občas nachází v té kaleidoskopové části. Tak abych uvedla třeba příklad, máme tam nějaké aktivity na sebedůvěru, a aby to cvičení nebylo strašně dlouhé a odrazující, tak taková jako teoretická výbava týkající se sebedůvěry bude v té kaleidoskopové části. A tam je vždycky napsáno, no, chcete-li čerpat více info, kopněte do kaleidoskopu. Tak. Já mám takové štěstí, že mám 2 skupiny kariérových poradců, se kterými se scházíme a scházíme se 4krát ročně. A pro mě je to vždycky taková výzva, protože já už se tady touto prací jenom bavím. A já se vždycky těším, že je to pro mě taková společenská příležitost bavit se s tou skupinou lidí, kteří jsou mi hrozně milí. A my si tam vždycky zkoušíme třeba něco nového, jo? Když to je vždycky v takové syrové podobě ta aktivita, kolegové mi řeknou, ještě by to šlo tak, nebo tak to poměň. A já se pak snažím to nějakým způsobem třeba přizpůsobit. A velice často taky dostávám od těch kariérových poradců třeba nějaké jejich zkušenosti na nějaké cvičení, takže to do toho Inspiromatu zahrnujeme. A já ani nevím, kolik tam teďka těch cvičení je, ale řekla bych, že už je to pěkně tlusté, že? Už bychom potřebovali druhý díl k tomu. Tak, můžeme posunout. A my jsme se rozhodli, že to trošku s váma nasdílíme, ať se můžete kouknout, jak to vypadá. Takže tuším, že kolik tam bylo cvičení, 5 nebo 7. Z každé oblasti s váma sdílíme ty aktivity, takže se můžete podívat a třeba něco vyzkoušet, třeba nám poskytnout zpětnou vazbu, anebo se s náma podělit o nějaký váš nápad, který by stálo za to uplatňovat i na jiných školách. Takže já myslím, že to je za mě všecko. A teď tady máte 5 lidí, co s tím pracují, tak oni vám řeknou. Děkuji za pozornost. Děkujeme paní Evě Mickové. Vypadá to, že všichni jste si už nasdíleli ten QR kód, že teď už se možná budete dívat přímo do toho, co v tom Inspiromatu je, ale myslím, že na to ještě budete mít čas se na to podívat. Byla bych ráda, kdyby na mou první otázku jste odpověděli všechny postupně, stačí jenom krátce. Je to jasná otázka. Proč Inspiromat používáte? Slyšíme se. Teď. Dobrý den. Otázka zněla, proč Inspiromat používám. Já Inspiromat používám často, pravidelně, nepravidelně a ráda, protože kromě toho, že ho využívám, já mám to štěstí a velikou podporu vedení a učím na základní škole 9. ročníky Úvod do světa práce a zároveň jsem tedy kariérovou poradkyní. A využívám tento Inspiromat v hodinách Úvodu do světa práce, protože jednak reflektuje to, co my tam v uvozovkách probíráme a jednak je to příjemné zpestření pro ty děti a je to veliká studnice různých aktivit k sebepoznání a k dalším aktivitám. Dobrý den, je fajn, že jste tady ještě zůstali i po obědě, to nebývá vždycky zvykem. Na naší škole, my jsme taková trošičku jiná ta skupina, na kterou tady byl ten dotaz. V naší škole je přes 500 žáků a všichni jsou ze sociálně vyloučeného prostředí, nebo téměř všichni, z nějaké rodiny, která je ambiciózní, jak se tady o tom hovořilo, tak takové žáky nemáme. A pro nás ten Inspiromat je něco, co můžeme modifikovat, co si můžeme aktivity uspůsobit tak, aby to vyhovovalo našim žákům. Využíváme je teda v rámci celé školy, nevyužíváme je jenom jako kariéroví poradce, ale využívají je všichni učitelé od přípravné třídy.
a využívají je v rámci předmětu, kde se to zrovna hodí. Když se do něho potom podíváte a zjistíte, co tam jsou za aktivity, tak dají se použít opravdu napříč různými předměty. A proč je ten Inspiromat tak strašně žádaný, tak asi všichni jste už byli někdy na nějakém školení a to hlavní, co si ti učitelé chtějí z těch školení odnést, je nějaký praktický příklad, něco, co do té praxe opravdu uplatní a ten Inspiromat je něco, co je neocenitelné. Je to metodologicky, metodicky i odborně zpracované, je to vyzkoušené, takže víme, že to fungovat nějakým způsobem bude a nemusíme teda ty přípravy na ty hodiny dělat sami. Tak já jenom krátce, protože teda nejsem ze školy, ale my teda také Inspiromat používáme právě při vzdělávání pedagogů, kde chceme, aby si sami ty aktivity prožili, zažili a máme vyzkoušeno, že pak je mnohem pravděpodobnější, že tu aktivitu budou mít chuť vyzkoušet se žáky, takže ho také používáme. Dobrý den. Já vlastně se už budu tak trochu opakovat v tom, co jste tady slyšeli před chviličkou od mých kolegyň, protože pro mě taktéž Inspiromat tou inspirací, obrovskou inspirací do hodin, protože jsou všechny ty aktivity připravené tak k okamžitému použití. A já tak vlastně můžu opravdu z toho velkého množství vybírat, co zrovna v tu danou chvíli cítím potřebu s těmi žáky vlastně udělat, nebo na co je připravit, v čem je zdokonalit. A v tom ten Inspiromat je prostě úžasný. Musím říct, že už je natolik plný, tak jak tady taky zaznělo, že už by se nám hodil ten druhý díl, abychom mohli do toho ty aktivity další potom ještě přihazovat. A co se mi na tom všem ještě líbí, to, že my sami jako kariéroví poradci se právě scházíme, tak jak říkala tady Evička, že máme možnost si to vyzkoušet a jsme tam těmi dětmi a zkoušíme ty aktivity úplně stejně, jako je potom právě předáváme těm našim žákům a v tom je toto úžasné, že si to vlastně na vlastní kůži sami nejdříve vyzkoušíme a víme, jako, o čem ty aktivity jsou a o tom lépe se potom s tím pracuje. Děkuji. Také vás zdravím odpoledne. Já se určitě opakovat nebudu, protože Inspiromat je hoden svého jména, inspiruje a já jsem v podstatě líná, takže vím, jak to je připravené, perfektně zkontrolované, nachystané, že si jenom nakopírujete a můžete vyrazit do terénu. Takže ta lenost je účelná, protože nerada plýtvám zbytečně časem a je dokonale připravený. Já vám moc krát děkuji za vaše odpovědi. Všechny otázky, které jsem si připravila, tak v podstatě míří na všechny z vás. Tak pokud by vás něco napadlo a chtěli byste něco říct, tak se mi prosím přihlaste, jinak vás budu vyvolávat. Já bych se chtěla zeptat, jak vlastně ten Inspiromat používat. Je to jenom ve speciálních hodinách, jenom s vybranými třídami. A zajímalo by mě, kdyby mi to mohla odpovědět paní Niklova, protože jsme se tady už bavili o dětech, které jsou bez motivace. Tak jestli vy máte nějaký speciální návod na to, kdy Inspiromat vytáhnout. Speciální návod asi nemáme. My ten Inspiromat používáme v rámci celé školy, od přípravné třídy až po ty 9. podle toho, jak je ta aktivita náročná, pro které dítě se hodí. Hodně toho musíme teda opravdu modifikovat, protože některé ty věci jsou pro naše žáky hodně těžké, ale dá se to. A využívají to všichni učitelé, kteří se dobrovolně zapojili. My jsme postupně přidávali vždycky nižší a nižší ročníky. Dneska jsme v projektu úplně jako pilotní škola od toho samého začátku, takže máme už nějakou zkušenost a podařilo se nám to dostat do všech ročníků, i do přípravné třídy, což je de facto poslední stupeň mateřské školy. Dělali jsme to postupně, nebylo to najednou, taky i ty učitele jsme do toho nějak dostávali, protože my jsme na škole 2 kariérové poradkyně, tady mám ještě kolegyni z druhé budovy.
A když se nám podařilo teda ty učitelé namotivovat tím, že dostanou například na třídnickou hodinu něco, co si nemusí připravovat a co ty žáky někam posune, tak za to byli rádi. Dneska to máme nastavené tak, že oni si sami volí z toho inspiromatu, co by chtěli. Já jsem jenom ten metodický průvodce, který jim řekne, co jak, když si s tím třeba neví rady. Není to vždy, protože oni jsou skutečně ty aktivity nastavené tak a připravené tak, že když to kdokoliv vezme do ruky a přečte si to, tak ví, co má dělat a ví, co mu to asi přinese v té třídě. Tak za nás je to neocenitelná věc. Používáme to napříč všemi předměty, to už jsem říkala, že nemáme nějak vyhraněno, že jenom někdo nebo že by třeba někdo vůbec to odmítl, že by to nechtěl dělat, tak s takovou situací jsem se nesetkala u žádné z těch aktivit a téměř všichni učitelé už zjistili, že je to pro ně výhodné to používat, že to ty děti opravdu někam posunuje. My spíš, než abychom je někam tlačili do nějaké kariéry, tak se snažíme je udržet v tom základním vzdělávání. Nejvíce využíváme aktivity na ten seberozvoj, na to sebepoznání, na sebeprezentaci, protože tak jako všechny děti, i ty naše jsou úplně strašně málo sebevědomé, oni se podceňují, oni si nevěří a jejich prvotní odpověď na všechno je nevím. Takže my jsme zavedli ve škole, že nevím je sprosté slovo a to se nesmí používat, takže buď chci nebo nechci. A když se do té aktivity ponoří, tak to i dělají rádi, baví je to něco jiného, než je výuka. Jestli můžu něco doporučit, tak je fajn, když tu aktivitu nedělá přímo třídní učitel, ale přijde někdo, kdo ty děti neučí. Pro ně je to takové zvláštnější a více se zapojují. A jsou překvapení třeba z toho, co se dozvědí o sobě? Jsou překvapení, když jim vyjde něco pozitivního, co milují naše děti, tak je můj život po škole. Ani ne tak, že si mají vybírat nějaké povolání, jako spíš to, jak na tom budou finančně, když teda něco dělat budou. A když tam mají ten palec nahoru, že teda jako byli úspěšní a ušetřili třeba aspoň 100 korun, tak jásají a skákají hodně vysoko, protože ta finanční stránka věci je vždycky na místě a na to ty naše děti slyší. Paní Struncová, podle čeho vybíráte vy aktivity, které budete dělat? Je to podle toho, co zrovna žáci probírají v jiných předmětech, nebo jenom podle toho, co vám se zrovna líbí? Je to různé. Jak už jsem řekla, jednak ten inspiromat je pro mě pomocník a vybírám si ho, když já, řekněme, probírám to, co mám v tematickém plánu pro tu volbu povolání, tak si ho beru jako zpestření té hodiny, ale zároveň i jako pomocníka pro práci s těmi dětmi, protože tam jsou takové aktivity, díky nimž ty děti objeví spoustu nových informací buď o sobě, když to jsou aktivity k sebepoznání, nebo třeba o světě práce nebo o trhu práce. A je to děláno takovou nenásilnou formou a chci říct, že oni kolikrát se bojí mluvit, nebo jak už tady bylo několikrát řečeno, oni vnímají sebe sami velmi, nebo někteří negativně, s tím, že se podceňují a právě díky těm aktivitám oni poznají ty vlastnosti, na které by třeba nikdy nepřišli, že je mám. Ať už to je třeba aktivita, tam je svět zvířátek, jo, že oni pracují s obrázky těch zvířat a dozvědí se nebo připodobňují se k těm zvířatům, nebo jsou to, já nevím, teďka z hlavy třeba aktivita sponky, která je velmi oblíbená u dětí, kdy oni velmi hezky, jak říkám, nenásilnou formou poznají svou roli v týmu, protože ta aktivita je moc hezky vede a někdo je upozaděný a spíše pracuje, někdo je hlavou toho týmu a podle toho, jak se mi to hodí, tak to vybírám. Není to vždy stejné, je to různé, jak se cítím a na co mám zrovna chuť, nebo jak vidím, že ta třída je v jakém je rozpoložení, je to opravdu různé. Zatím z toho, co tady padlo, chcete na něco reagovat? Děláte to jinak? Máte jiné poznatky? Já si myslím, že vlastně v podstatě pracujeme podobně. To, co už jsem tady slyšela, takže jednak vybírám, když učím svět práce v 9. ročníku, tak si vybírám to, co se mi vlastně hodí do toho plánu a tak, jak začínáme od září s dětmi právě v té fázi toho sebepoznání. Pak přecházíme k těm dalším částem, kde už je to o tom výběru těch informací z trhu práce. Takže já opravdu mám takovou obrovskou škálu
té nabídky, co já vlastně můžu vybrat do těch hodin, že mnohdy nevím, že bych chtěla těch aktivit tam zařadit tolik, ale toho prostoru vlastně ani tolik nemám. Nicméně se snažím vlastně působit i na ty děti z jiných ročníků, takže se mi podařilo se dostat i na 1. stupeň, kde používám tyto aktivity a děti z těch aktivit, hlavně v oblasti sebepoznání, byly velice nadšené, takže se jim to velmi líbilo, takže ono to má smysl právě i na tom 1. stupni, takže bych to chtěla dále ještě prohlubovat. Zajímalo by mě, jestli se vám podařilo do práce s Inspiromatem zapojit také kolegy pedagogy. Dneska tady padla slova o takové gerile, tak děláte to nějak systematicky, zapojujete své kolegy, anebo právě tak jako různými větičkami se snažíte dovést k používání i takových inspiromatů. Myslím, že na všech školách, nebo na každé škole je to jiné. Já jsem třeba vložila ten Inspiromat, jsem mohla, ale vložila jsem ho na interní disk u nás na kantory a tam je k dispozici všem pedagogům a myslím si, že oni z něj čerpají, ale teďka, jak jsem slyšela, že bys to nedoporučila pro ty třídní učitele, on je hojně i využíván právě třídními učiteli v rámci třídnických hodin. A nebo když třeba jde někdo suplovat, nebo já pokud jdu suplovat do nižších ročníků, tak ten Inspiromat je mým velkým pomocníkem, když nevím co, sáhnu tam. U nás to využívají třídní učitelé v třídnických hodinách, jenom když jsou ty aktivity vedené tím třídním učitelem, tak ty děcka jsou takové více rozjařené, oni to méně respektují, ta pravidla té hry nebo té aktivity. Když tam přijde někdo cizí, tak je to takové jiné, takže oni jsou ostýchavější a dělají to opravdu tak, jak by se to mělo. Ale využíváme to samozřejmě i na ty třídnické hodiny. A vedeme ty děti i k tomu, aby si uměli najít to své budoucí povolání. My bychom spíš potřebovali ještě jeden Inspiromat pro rodiče. Protože my nebojujeme s žáky, nám se podaří všechny žáky umístit na střední školu, všechny nějakým způsobem namotivujeme, aby někam šli, ty děti udělají třeba i přijímací zkoušky a potom narazíme na to, že ten rodič řekne, že ne. A to je strašně špatně. A další taková věc je, že to, co tady říkala ráno Andrea Hofmanová, tak to je ta nevůle těch středních škol se do toho taky nějakým způsobem zaangažovat dobrovolně a podržet ta děcka, hlavně ta, která jsou z těch sociálně slabších rodin, aby vydržela v tom oboru, který si zvolili. Já třeba teďka jako příklad můžu uvést naši loňskou 9. V té 9. třídě bylo 26 dětí, všichni se někam dostali, 8 se hlásilo na maturitní obor, 6 z toho tu na maturitní obor, 6 z toho udělalo ty přijímací zkoušky a nastoupila jenom 1. Jo, ti rodiče prostě řekli, na co ti to bude, a potřebuješ, běž radši pracovat, já už chci mít domů ten příjem, já nepotřebuju tě dál živit. My dokonce děláme i to, že těm dětskám vyjednáváme určitá stipendia, která neziskovky, které se o tady ty děti starají, nabízí, že mají třeba zaplacené školné, zaplatí se jim pomůcky, společné aktivity, nějaké lyžařské kurzy a podobně a i tak tam ty děti nevydrží, protože tam nemají nikoho takového jako na té základní škole, který by je držel za tu ruku a tahal by je dál. Kdyby to pokračovalo na té střední škole, tak máme mnohem větší úspěšnost. Což je škoda, protože naše práce tím pádem vyjde več. Já bych ještě chtěla reagovat na to užití toho Inspiromatu. Mě teda moc mrzí, že my máme prezentovat něco, o čem vy ani netušíte, jaký poklad to pro vás bude, jestli teda dostanete k tomuhle přístup. Já bych jenom chtěla říct, že je to jako možnost. Vy jste říkala, jak pracujeme s ostatními kolegy, úplně normálně jako v jiných profesích, protože když někdo chce, tak chce, a když někdo nechce, tak prostě nechce. Ale takové určitě na školách nejsou, si myslím, že jo. A musím říct, že každý si tam může najít nějakou tu svoji část, ať už je to 1. stupeň nebo 2. stupeň, jestli to chcete do třídnické hodiny. Důležité je, aby to povědomí bylo, aby věděli, kam si mají šáhnout a odkud si tu aktivitu vzít.
Paní Micová, Inspiromat pro rodiče. No proč ne? Je to výzva. Je pravda, že tahle ta skupina je pro nás nejméně dosažitelná. Vlastně nemáme příliš příležitostí se s rodiči potkávat a jak víme ze zkušenosti ani na těchto školách, je to jako velká výzva vůbec rodiče dostat i do školy. Což možná na běžných školách zase takový problém není, přece jenom aspoň na ty třídní schůzky někdo přijde. Ale je to velké téma určitě a určitě by to mělo obrovský dopad. Už jak jsme tady slyšeli exkurze pro rodiče, tak vůbec rozšířit vlastně ten obzor toho, co se děje a kam ty trendy na trhu práce a vůbec ten vývoj směřuje, protože samozřejmě mnoho rodičů ví to, co slyší z televize a neumí si tu realitu úplně představit. Dokud Inspiromat nebyl, neměli jste ho. Jak jste to dělali, třeba paní Matějová? Tak dokud Inspirovat nebyl, tak jsem čerpala z jiných materiálů, kde jsem se snažila teda hledat aktivity a náplň právě zejména teda do hodin do světa práce, takže určitě nějaké materiály byly, ale nebyly v takovém rozsahu a nebyly tak dobře zpracované, jako je máme teďka předchystané. V podstatě už je to taková jako kuchařka, ten návod na ty hodiny dnes. Takže musím říct a velmi to oceňuji, že skutečně přijdete, vytáhnete aktivitu a můžete s ní i hned pracovat. Výborné jsou i přílohy, které tam vlastně už máme nachystané, kdy nakopírujeme, pokud je to potřeba těm dětem připravit každému, nebo pokud je to nějaká věc třeba na skupinovou práci, tak i tak jsme schopni vlastně z té přílohy si tady toto připravit a v podstatě už máme jakousi zásobu i do budoucna, kdy už máme takové penzum toho, těch pomůcek, kdy už mám tu jistotu, že už i tohle mám připraveno a můžu s tím kdykoliv na trh. A ještě třeba předtím vymýšleli jste si některé aktivity sami, které potom jste třeba v podobné formě našli v tom Inspiromatu? Určitě ano, já už se tady úplně nevzpomínám, ale určitě to byly aktivity, které vás napadají potom, když s těmi dětmi pracujete, takže určitě byly, ale nebylo to v takovém rozsahu, jako to máme dneska. Paní Micová, ne všichni tady Inspiromat znají a pracují s ním. Jaká jsou vaše doporučení, jak s ním pracovat, jak ho používat? Tak my jsme tady slyšeli, pějí se tady ody na ten materiál a já musím říct, že on je skutečně velmi, velmi univerzální v tom použití, protože může to být něco, co máte teda v záloze, když potřebujete zrovna jdete suplovat a nemáte přípravu, tak si něco vytáhnete a může to být jednorázová záležitost, ale zároveň je připravený samozřejmě metodicky tak, aby to byla nějaká příručka, která vlastně může vést všechny na škole od toho prvního ročníku, od té první třídy až po, dejme tomu, maturitu. A ty oblasti, které jsme tady viděli, ty 4 sekce v různých barvách, nejsou vybrány náhodně, ale je to právě proto, že z různých zdrojů je to doporučení toho výstupu, co by právě pro žáky a studenty měly být ty kompetence, které jim usnadní nejenom volbu další školy, ať už střední nebo vysoké, ale to, aby se vyznali sami v sobě, aby se uměli rozhodnout a potom s tím rozhodnutím pracovat, vzít za něho zodpovědnost, anebo to rozhodnutí taky změnit. Takže je to velmi univerzální materiál a každý, že jsme někdy žádáni, abychom vytvořili nějakou učebnici nebo nějakou kuchařku, třeba do předmětu volby povolání, ale ty školy jsou tak specifické. Slyšeli jsme tady takovou škálu a spektrum, že samozřejmě každý potřebuje řešit aktuální situaci, svoji cílovou skupinu, svoje časové možnosti, zapojení pedagogů a tak dále. A Inspiromat je skvělý materiál právě v tom, že si každý může vybrat to, co aktuálně mu pomůže a co může i hned druhý den realizovat.
Mě by možná ještě zajímalo, a myslím si, že i naše publikum by to zajímalo, protože ten materiál oni samotní neznají, tak kdybyste znova každá mohla říct nějakou aktivitu, kterou máte nejraději, nebo nějakou aktivitu, u které vás třeba překvapily reakce dětí, něco, co ve vás zůstalo. Já si to teda mohu, protože teď jsem si to tak prohlížela, ten dav, a já mám jednu pro Evu Števkovou jedno doporučení. Škoda, že teď nemáme 2 hry. Jedna půlka, druhá půlka Pexeso, druhá budeme krátkodobou paměť a už by to jelo. Myslím si, že nejlepší je, když se do toho Inspiromatu podíváte a pak si uděláme ještě nějakou jinou besedu. Protože opravdu se mi zdá, že tolik lidí šikovných tady sedí ladem a už jsme dávno mohli mastit Pexeso. Pexeso, proč? Není to nejoblíbenější, je to nejčerstvější. Včera jsme ho mastili s 9áky a nevěříte, my teda máme 4 devítky a když jdu tak postupně, tím, když se jich ptám, kdy jste naposled měli Pexeso v ruce, byla tam někdy i mateřská školka někdy, někteří mají mladší sourozence, takže mastili trochu dříve, než zavzpomínali na mateřskou školku a já jsem je teda nenatočila, jo, z GDPR, než bych ty souhlasy a všechno to kolem, ten blbákov, tak škoda, že bych vám kousek pustila. Jak prostě v 9 hrajou Pexeso, obyčejné Pexeso, které právě je 100% připravené v tom Inspiromatu. Takže nakopírujete barevné obrázky, zatavíte a můžete 150krát užít v první třídě, ale určitě i v 9, 9áci. Fakt, jako se říká, no rvát se nebudem teda, jo? Takže někdy prostě parta se chytne a je to zajímavé i pro nás. Pro nás jako kantory je strašně důležitá potom ta zpětná vazba, která je fakt někdy fajn, jako na ty aktivity, které tam jsou. Takže to jenom mi teď letělo v hlavu. No, já bych připojila, protože učím také dějepis, tak já si neodpustím jednu z těch aktivit, která tam je, a to je povolání našich předků. Takže to dětem zařazuju docela jako pravidelně, myslím tím v tom 9. ročníku, kdy už teda jako máme takový trošku oddych. A oni jsou velmi překvapeni z některých povolání, protože vůbec netuší, když tam teda mají ten obrázek a mají k tomu přiřadit ten text, co tedy to je za povolání, tak jsou mnohdy velmi překvapeni, co to tam jako je. Takže je to i pro ně takto velmi poučné, řeknu. Takže to je jenom, co jsem si teď vybavila já. Mně napadají různé světy, které často děláme i s pedagogy a všechny hrozně baví. A je to aktivita, která se může dělat ve výtvarce, může se dělat v češtině, je velmi univerzální a je buď na 2 hodiny, anebo na půlku školního roku. Jo, můžete s tím výstupem pracovat vlastně jak dlouho chcete. Má takové obměny, že to je něco, co můžete využít podle sebe. Já bych přiblížila aktivitu, která se jmenuje Moje hodnoty. A zase to navážu na ty naše žáky, že když si dáme vedle sebe žáka, který je ambiciózní, a žáka z naší školy, který moc ambiciózní není, tak většinou, když mají sestavit z nějakých daných hodnot, které už jsou předem nastavené, vy to jenom necháte ty děti nastříhat, oni si z toho potom vybírají ty, které jsou pro ně důležité, a staví si tu klasickou pyramidu, tak na vrcholu zpravidla bývá u těch dětí ambiciózních, že něčím chtějí být, něco chtějí dosáhnout, je to nějaký životní úspěch, a u těch našich nahoře vždycky bývá rodina. Rodina a na druhé straně hned pod tím zdraví, a potom už jsou takové ty běžné základní fyziologické potřeby, které oni uspokojeny nemají. A v tom je to velmi pro ně inspirující, že můžou poznat, že ještě jsou i jiné hodnoty, než ty, které oni znají. Mě nejprve napadla aktivita povolání našich předků, protože to je velmi oblíbená u žáků.
Já bych tedy zmínila ještě tu aktivitu Sponky, o které jsem mluvila. To je moc hezká aktivita, kdy děti mají v obálkách, dostanou, tam je myslím 12-13 kancelářských sponek různé velikosti a oni aniž by věděli, co je čeká, tak musí v časovém limitu v podstatě mají vysypané ty sponky na lavici a musí je v rámci toho 3členného, 4členného týmu, jak to vyjde, musí poskládat řetěz. Oni neví, co je čeká, takže se snaží o co nejlepší výsledek, my zapíšeme výsledek a v druhém tahu potom oni si to zase rozpojí ty sponky a dostanou čas, když už vědí, co je čeká, tak dostanou čas na to, zvolit si nějakou strategii tak, aby ten jejich čas zapsaný byl ještě lepší. A na tom jde právě krásně vidět, co jsem říkala, jak oni se rozdělí, ta hlava toho týmu, ten vykonavatel vlastně stavění toho řetězu a pak jedou ještě jednou na čas. Takže z toho se dají udělat moc hezké závěry. A nebo bych ještě, co je dětská velmi baví, je aktivita, teďka úplně si můžu vzpomenout, jak ona se jmenuje přesně, klubíčko, moje jedinečnost, mám klubička různých barev a oni musí vázat provázek, dostanou nastříhané takové části toho klubička barevné a vždycky, když oni chtějí navázat tu svoji část na to klubičko, tak musí spolužákům sdělit informaci, kterou ještě o nich nikdo v té třídě neví. Takže oni se kolikrát poznají sami sebe, vlastně šáhnou i do své paměti a vytáhnou něco, co si sami ještě neuvědomili, že třeba umí, že mají nějakou schopnost, tak to je taky velmi překvapivé. A možná ještě bych zjistila, teď se nám moc hezky pracovala s aktivitou Hledej a třiď. Já si totiž nepamatuji názvy těch aktivit, kdy děti mají různá povolání zapsaná v takovém textu a musí je rozstředit podle oboru. Takže oni si vyhledávají, v rámci toho textu vyhledávají názvy těch jednotlivých profesí, rozstředí je do skupin. A moc hezké na tom bylo to, že některé děti překvapivě, nebo možná nepřekvapivě, nevěděli, co které povolání obnáší. Tak tím, že my máme velkou část hodin na počítačové učebně, tak jsme to hned propojili s aplikací Můj život po škole, se kterou pracujeme v jiných hodinách a oni jsou zvyklí s touto aplikací pracovat, tak hned si dohledávali, co které povolání znamená, co které povolání obnáší, takže jsme to takto hezky propojili. Takže dá se pracovat různě. Děkuji vám za vaše tipy. Děkuji za vaše tipy. Paní Micová, zhrňte nám to prosím. Jaké typy aktivit tam můžou být? My jsme slyšeli pexeso, hloubání o sobě samém, skupinové aktivity. Ta paleta je opravdu velmi pestrá, jsou rozděleny tedy do těch 4 kategorií, ale co je asi spojuje, je právě ta hravost. Je to něco jiného, než sedět a ukazovat nějakou prezentaci nebo představovat nějaké profese a podobně. Ale je to uděláno opravdu hravou formou, takže to děti velmi baví. Jsou k tomu připravené pracovní listy, a může to být pexeso, můžou to být letáky, noviny a jiné věci. Takže to je asi něco, co spojuje všechny ty aktivity, že jsou velmi promyšlené. Najdete tam vlastně ten cíl, co jsme chtěli vlastně tou aktivitou nějakým způsobem vlastně vyzdvihnout, ale je to velmi hravé a to je asi to, co možná v té praxi se ukazuje, že je ta zážitková forma učení a to, že si to můžou opravdu fyzicky vyzkoušet, je něco, co nám trošku v tom školství chybí, možná jenom když si dovolím svůj osobní názor. A my se to snažíme tam dostat a takhle vznikají vlastně ty kompetence. Jo. A chceme je pojmenovávat, chceme je těm dětem ukazovat, chceme, aby je sami uměli pojmenovat a to je asi ten nosný prvek a ta červená nit, která se vlastně táhne celým tímhle materiálem, možná celým projektem a celou naší prací. Děkuji vám za to. Je ještě něco, na co jsem se vás nezeptala, co byste chtěli zmínit, co tady třeba dneska ještě nepadlo, i vzhledem k Inspiromatu, k práci s vašimi dětmi, s vašimi žáky? Já jsem dobře poslouchala od začátku konference a poučila jsem se, že se má poděkovat.
tady to všichni si tak navzájem děkují a já si myslím, že mluvím za všechny holky z party. My bychom chtěli poděkovat naší paní psycholožce, že si s náma super hraje. Protože když se něco vymyslí, tak se sejdem a my si to první jako zahrajeme, pak řekneme, co tam je, co tam není. Takže Evo, děkujeme. Máme nějaké otázky z publika, celou dobu tam byl QR kód, přes které jste je mohli posílat. Otázky opět nějaké přišly, ale spousta z nich už byla víceméně zodpovězena během vlastně vystoupení kolegyň. Byly tam otázky, zdali jsou aktivity pouze skupinové nebo i individuální, ale to už teda dámy zodpověděly. Pak tam byly otázky zase obecnější na celý vývoj kariérového poradenství v Moravskoslezském kraji, ale to už bohužel představitelé odešli. Možná náš pane ředitel na konci ještě zhrne. A tedy zbývá jedna taková otázka, kterou si dovolím položit všem kolegyním, a to je, jaké jsou vaše plány v rámci kariérového poradenství na vaší škole teďka aktuálně, co plánujete, kam byste se zase chtěli ve vaší škole posunout, jak to vidíte. A nevím, komu mám předat první slovo, nechám to možná na moderátorce. Končili jsme tam. Těch plánů je velmi mnoho, času je málo, asi jako na každé škole, ale já bych určitě chtěla více prohloubit spolupráci s rodiči, což se nám daří, protože díky rodičům se nám podařilo realizovat i nějaké exkurze navíc. Dále bych chtěla možná více do toho kariérového poradenství začlenit ty digitální kompetence a řekněme nějakou, teďka takové velmi omílané téma, ale kritické myšlení, práce s informacemi, což tady jako taky zaznělo, ale trošku ať ty děti se staví ke všemu tomu, co vnímají ze zvenku, ať se staví kriticky a jít ještě prohloubit více spolupráci s nižšími ročníky a s prvním stupněm. Těch plánů je hodně, ale říkám, toho času je moc málo. Děkuju. Tak u nás bude asi hlavním plánem to udržet v takovém stavu, jakým to teďka je, protože si myslím, že jsme se dostali hodně daleko. Samozřejmě, že taky je tam ta spolupráce s rodiči hodně potřebná. Ne, že by se nám nedařilo je zvat na ty individuální konzultace, my dokonce jsme schopni i přesvědčit, ale aby si to svoje přesvědčení udrželi, což nevím, budeme muset hledat si hodně hluboké strategie a nějaké působení na ně, aby to fungovalo. Je to takový možná neúplně přímo reálný cíl, ale budeme se snažit o to, protože na tom stojí veškerý úspěch naší práce. No a takový ten třetí cíl je nezbláznit se v té škole. Prostě brát to tak, že nejsme vše mohoucí, že to nejsme schopni všem těm dětem nalajnovat tak, jakou máme představu, že by třeba mohli mít ten dobrý život, i když ho na něho mají. Nejsme za ně zodpovědní, jsou za ně zodpovědní ti rodiče a je to jejich rozhodnutí. Tak asi tak. Tak já, když nad tím tak přemýšlím, tak určitě to bude za mě další spolupráce v nižších ročnících naší školy, kde bych chtěla prohlubovat právě, dostávat se teda k těm dětem nižší věkové kategorie, právě seznamování s tím světem práce a prohlubovat dále spolupráci s kolegy, to znamená v pedagogickém sboru, abychom mohli pracovat všichni nějak, jako, nebo pokud možno se zapojit všichni. Když víme, jak to tady říkala Zuzka, tak pořád máme v sobě nějaké rezervy, takže myslím si, že pořád máme ještě co s těmi kolegy probírat dál. Děkuji. Mně napadlo sloveso přežít. Jako do Vánoc třeba, abychom potom nabrali druhý dech. Každopádně já bych si přála, aby na naší škole, tam vidím kolegyni, mám tady sebou kolegyni z prvního stupně, ta se usmívá, tak je to dobrý. Chtěla bych, aby u nás na škole pokračovala ta strategie, aby naši žáci vůbec netušili, že teď se děje kariérové poradenství.
aby to prostě bylo v té výuce začleněné tak, aby získávali ty informace, hodnotili, posunovali sami sebe a nenásilně nějakým způsobem byly směřovány právě k té kulminaci do toho 9. ročníku. Takže to bych si moc přála a kolegů mám kolem sebe plno šikovných, takže si myslím, že přežijeme. Dámy, moc krát vám děkuju za to, že jste tady dnes byli a hlavně za vaši práci, kterou odvádíte na škole. A čeká nás jedna z posledních částí našeho programu. To, co tady dnes od všech řečníků padlo, bychom si mohli shrnout a uzavřít a shrneme to a uzavřeme to i tím, kým jsme začínali. Poprosím na pódium pana ředitele Martina Navrátila. Mikrofon funguje. Tak z toho, co jste slyšel, co si myslíte o budoucnosti kariérového poradenství? Co nás čeká? A to je velmi těžká otázka. A já jsem vyrozuměl, že je zákaz věštit tady dneska, takže já nebudu věštit. Já spíš z toho, co jsem slyšel, z toho, co dlouhodobě plánujeme, tak tady vidíme takové 3 základní oblasti. My jsme vlastně i pro účel téhleté konference a vůbec pro spolupráci se školami, tak jsme vlastně na 36 školách, jestli to říkám dobře, získávali zpětné vazby. Nejenom o tom, jak se ta práce daří, ale taky, co byste potřebovali dál. A některé ty věci z toho tady zazněly. Vzdělávání, digitální aspekt vývoje trhu práce, jo, větší třeba důraz na nějakou supervizi, na práci kolektivu a tak dál. Čili my si vezmeme to důležité z těch zpětných vazeb, pokusíme se z toho udělat taková témata a vlastně samozřejmě, že ne všechny zároveň, ale ty, které vybereme ve spolupráci s vámi, ve spolupráci s vedením města, tak to budou takové rozvojové povoly, kam bychom to chtěli dál směřovat. To není nic abstraktního, to uděláme ještě letos, začátkem příštího roku a vlastně budeme na základě toho definovat nějaká vzdělávací témata. Takže to je taková jedna oblast, to, co vychází ze spodu od vás, od nás, tady z Ostravy. Potom je ta druhá oblast. A to je vlastně to systémové ukotvení kariérového poradenství v České republice. My jsme tady slyšeli ode všech, že by to bylo potřeba, že to je nezbytné, že dokud máme projektové peníze, tak pořád jenom pilotujeme. A dokud to drží vlastně jenom některá města, tak platí, že jiná menší to nemohou napodobit a tak podobně. My vlastně se Silví Píchovou nemůžeme slíbit jako nepolitici, že to bude od toho a toho roku systémově ukotvené ve vyhlášce nebo v zákonu o pedagogických pracovnících, ale můžeme slíbit, že přinejmenším na 2 frontách to budeme prosazovat. Už jsme se domluvili i na návštěvě i s paní náměstkyní Hofmanovou, pana Nantla, aby jsme se právě bavili o tom, jak vlastně a v jakém časovém horizontu ukotvit právě tu práci kariérového poradce v té vyhlášce 72, jaký horizont je realistický. A ta druhá věc, na které budeme pracovat, my jsme ze Silví v takovém panelu, který připravuje další programové období, kde vlastně my to kariérové poradenství a vlastně poradenství v oblasti osobnostního rozvoje a právě i toho wellbeingu, který se teďka hodně skloňuje, tak aby tam bylo zastoupené. A vlastně úplně nejradši bychom to spojili tak, aby vlastně to ještě nějaký čas bylo podporováno z těchto evropských peněz, ale potom už se závazkem, že to přeroste do toho systémového financování. Takže tady neslibujeme výsledek, ale slibujeme tady veliké úsilí, které v tomto ohledu chceme vyvinout na té národní úrovni. Tak to je ze spodu z vrchu. A teďka se ještě přece jenom chci podívat trošičku do budoucnosti a říct vám o tom, co dělají naši jiní kolegové, kteří tady teďka nevystupují na pódiu. My jsme se tady bavili hodně o profesích budoucnosti. Jak budou vypadat za 5, za 10 let. A vlastně my si tuhletu otázku tak jako každý
dneska si klademe, ale my si nejenom klademe, ale my na tom vlastně v současné době intenzivně pracujeme. My vlastně pracujeme na tom, my vytváříme karty profesí, které vlastně aktualizují to, jak si profese představujeme dnes a vlastně definujeme spolu se zaměstnavateli, spolu s vysokými školami, definujeme, jak budou vypadat za 5, za 10 let. Čili snažíme se, nakolik bude, nevěštíme. Je to analytická práce, je to manufaktura, kde každý něco dělá, je to poměrně složitý postup, ale snažíme se definovat, jak budou v tomto konkrétním regionu vypadat konkrétní profese, které tady opravdu reálně budou. Není to takové to zajímavé věštění, jestli budeme bydlet na Marsu a jestli tam budou potřeba ekologové a developeři a tady ty věci. My se bavíme o profesích, my se bavíme o trendech, které se opravdu propíšou do tohoto regionu, o profesích, které se tady opravdu budou realizovat, o profesích, ve kterých se budete moct v tomhle regionu uplatnit a ty definujeme a vlastně to je nějaký proces, kterým se teďka zabýváme a ty výsledky tady toho procesu bychom chtěli potom nalít do toho poradenství, které realizujeme směrem k vám. Ty výsledky té práce, ty profese, ty karty profesí, vlastně vám chceme nabídnout jako něco, čím budete moct zase inspirovat a informačně obohacovat svoje žáky. A je to vlastně takový nástroj, jak jim vysvětlovat, proč tady v budoucnosti třeba zůstat. Jo? Čili tohle je důležité. My jsme tady mluvili o hře profese předků a já bych chtěla, aby teda do budoucna tady byla hra profese našich dětí. A k tomu ty karty teďka právě vytváříme. A to se možná promítne už do té příští konference, která bude za rok. Tak. Pane řediteli, a ode mě ještě taková otázka, co tedy udělat pro to, aby lidé odsud neodcházeli? Bavili jsme se tady o tom trochu, ale úplně jsme nešli do hloubky, vylidňování regionu. Je to i něco, co řeší středoškoláci. Chtějí odjet na zkušenou, ale co udělat pro to, aby se sem vrátili, aby tady zůstali, aby tady chtěli pracovat? No, tady o tom zase přemýšlí každý a je to indikátor téměř každého kraje, který se nějak dotýká hranic, že prostě co nejvíc tady ty lidi udržet. To konkrétně, co my pro to můžeme udělat, je ukázat, v čem je tenhle ten kraj zajímavý. A to si myslím, že už teďka děláme. Právě hodněkrát se tady mluvilo o naší aplikaci Můj život po škole, kde se právě srovnává právě třeba život tady, život v Praze. V té Praze jsou často třeba větší příjmy, ale tady jsou nižší náklady, čili celková ta finanční bilance může často vycházet i lépe tady. Tak to je jedno hledisko, ale já bych tomu řekl něco velmi osobního. Mně to tady přijde strašně zajímavé a přijde mi to tady zajímavé svojí různorodostí, ale přijde mi to tady strašně profesně zajímavé. Je to region, který má spoustu potíží. A když chce někdo být ekolog, tak by se neměl stěhovat do hor a sázet stromy, ale musí zůstat tady a pomáhat měnit průmysl. Je to dynamický kraj a vlastně ty nové profese se tady můžou velmi dobře uplatnit a to, co my pro to můžeme udělat, je opravdu je představit, ukázat v celé jejich pestrosti. Jo? A to si myslím, že je důležité. Tady ten kraj nabízí opravdu uplatnění v celé řadě profesí a my si ani neumíme představit ty kombinace. My si představíme, když chceme třeba pracovat jako ajťák, takže musíme dělat buď to v Tietu, nebo jít do Prahy, anebo do toho Brna. Že? Ale vlastně každý průmyslový podnik, který se mění a každá výroba vlastně bude mít vyšší podíl digitalizace, bude potřebovat právě nějaké IT zázemí a tak dál. A to je vlastně něco, co je potřeba těm žákům představovat, ukazovat, vysvětlovat, aby tady viděli příležitosti. Tohle je kraj příležitosti a my to musíme sdělit ostatním. Pane řediteli, děkujeme a tu příležitost jsem vzala i já, protože já odsud nejsem a také jsem přijela za prací a moc se mi tady v Moravskoslezském kraji a v Ostravě líbí. Pane řediteli, super. Děkujeme vám. A my děkujeme vám, že jste nás navštívili, že jste tady s námi strávili čas a děkuji taky kolegům, že to připravili. Děkuji moc. Za celý tým MS Paktu bych vám chtěla poděkovat za to, že jste přišli, že jste se nechali inspirovat, za to, že jste si sebrali kousek Inspiromatu.
Byli bychom rádi, kdybyste nám alespoň krátce mohli říct, jestli vás právě dnešek k něčemu inspiroval, anebo máte nějaký svůj vlastní nápad, poznámku ke školskému systému, návod na zlepšení, anebo jakoukoliv zpětnou vazbu k dnešní konferenci. Udělat to můžete pomocí QR kódu, ale je to jiný QR kód, než kterým jste mohli zasílat své dotazy. Najdete ho znovu ve svých materiálech. Pokud se některý z vašich kolegů, kolegyň nemohl dnešního dne zúčastnit, připomínám, že k dispozici bude záznam z celého dne. No a pokud by to někomu bylo hodně líto, tak je můžete pozvat na konferenci, která se bude konat příští rok na podzim. Moc krát vám děkujeme.